právě u Filipa doma, protože to je jediný člověk, který bydlí sám z nás všech. Dobrý den, mohl byste prosím vypnout vysílání? Můj syn na vás kouká, ale má dělat domácí úkoly. Děkuji. Nevypnu, ale můžete mu dát přes držku, ať se jde učit. Děkuji. Karanténu. Můžeš mi říct, co děláš, vole? No vystup! Moje spolužačka je na online. Se na online pojmenovala Adam Kajumi. A pak si řekne, máme toho dost, už mě to tady nebaví. Ten dokonalý systém, nebudu se zdržovat želaty, no. A říkáš si, ježišmane, on spadne, teda umře, ale ne, je to vymyšlené, dělej se na to. Ještě drobné detaily musíme doladit, ale pak už to bude fungovat naprosto fantasticky. Já se můžem Čo robí? Tak já hrám za... Ži! No však preto. To jsem chcel. Všichni nadávají, jak jsem starý. Potřebuji nějakým způsobem to schovat. Máš jedinou to, ne? Máš jedinou jako normální vlasovou linii ze streamerů, ne? To je pravda. Společně s Petrem Ksnapým Jirákem, čau Peťo, mimochodem, tak tvoříme takovou tu frontu toho hnutí, který se snaží ukázat, že nepotřebuješ být plešatej, jak starý dědek, abys byl úspěšný na této platformě. We got a number one victory royale, yeah, Fortnite, we bout to get down. 10 kills on the board right now, just wiped out Tomato Town. My friend has gone down, I revived him, now we're heading southbound. Now we're in the Pleasant Park streets, look at the map, go to the marked sheet. Načat. Nečteš maily. Já bych on propadl 4 patra, to je debil. Co to do... Oni spadli všichni tři. I stay position. One round, flash. Toto pošlete Radovi, vole, toto musíte očotnout a poslat to Radovi. Ať vidí, že prostě nejsem bot. Ne, nemluv, je to dokonalý. Jenom mi řekni, proč je v tom tady ten ustřížený net. Ne, to je ustřížený net. Čede, řekněte, že tohle není ustřížený net, vidíte to? Ustřížený net. Já jsem jedla sníž. Nemám 10, kurva. Má 10. A kde je last? Na midě. Na midě! Bola midě! Ale jiná, no, já mám vypo. Já mám koliko je hodin. Je tam uvidím, tak si tam dám sdílet to obrazovku. Říkal, že máš těch 10 tisíc? Čo, co? Říkal, že na tebe kouká 10 tisíc na tom, na Twitchi? No, prej 10 tisíc. Prej 10 tisíc a narůstá to. My máme teďka 70 tisíc na YouTube. Cože? A 100 na MOL TV. Počkej, to je... Jako,
To jsou zhlídnutí, to nemůžou být unikátní diváci, to by nás museli sledovat úplně. 70 tisíc na MOL TV teďka aktuálních diváků, no. Ty vole, my máme větší sledovanost, jak bude mít Likehouse. Ten neskutečně. Já, opovažte se reagovat na Likehouse. Opovažte se. Ajaj. Ne, jako... Kámo, kopeš pod sebe teda, jo? Jasný. Tak počkej, chci jdu připravit na dvojku ten, vole, kýbl. Nekopej, nekopej pod sebe. Ne, je tam láva? Tam je trhlina. Dobré, nekop pod sebe. Já jsem na to zapomněl. A jo, vlastně, ty jsi minule kopal, že? Ty debile. Máš taky trhlinu? Já myslel, že ještě jeden blok můžu, víš? Umřel jsi? No to si kuř. To si kuř. Jo, trolíš? To je chlebí. Je to sranda? No jo, je. Kámo! Nic, jdi do p***, ty zmrdě. Nesnáším tě. Dokonce mýho života tě nesnáším, ty p***. Můžeš mi říct, co dělal slivovice v koupelně? Už jsem ti to dneska říkal. Tak si tu slivovici uklid. Já si uklidím zase do koupelny, ale. Ne. Já i tam mám místo Alpy. Ale teď máme dole normálně peroxid vodíku. Tak moc, tě gratuluju. Ale chlast řeší všechny problémy. No co? No co, vy snad nemáte flašku slivovice v koupelně, nebo co? Oni už ho mají, neblázni. Dobrý, Davíku, tak ty klády jsou stejně moc velký, tej ty. Travej si, nekupuj mi tady to auto. Budeme muset to... Brácho, neutírej to fůr. Egraj. A poznáš Bober Gríže? Bober Gríže? Neznám Bober Gríže. Neznáš? Já ti povím. Ta bobež uteká, po ulici uteká bobež a ty ho chytáš za chvosta a on tě kříže a ty kričíš, že bober kříže, bober kříže. Chápeš? Já se musím vypnout, no. Já to nedávám. Je, yeah, to nemám ráda, když to všude vystříkne okolo. Ježišmarja, to mě mrzí, garanci. Ale úplně si dovedu představit ten zvuk toho párku, jak se nafoukne a udělá. Úplně. Ježiš, jestli si nechci zapnout mikinu, hej kámo, nechci, je tady asi 35 stupňů, já se moc omlouvám, ale si na to nedokážeš dívat, tak si mě zhoď asi na jinou záložku a prostě můžeš mě jenom poslouchat. Já to chápu, že pro určité muže je náročné se bavit například s ženou, když jí jdou vidět kotníky, výstřih, klíční kosti, co ještě, uši, nebo jiné části těla, pupík, co ještě, dělíčky, taky ty dělíčky na zádech, to taky jako často slýcháme. Já vím, že pak jako těžký se soustředit, ale...